Neznámý anonym opět hrozil bombou, a to stavebnímu bytovému družstvu Krušnohor. Bylo opět evakováno, tentokrát je už po třetí. Byla dnes opět hláška, ty předchozí dvě byly minulou středu. Podle sdělení policie jde o jiného pachatele a hrozba údajně má být nejvážnější ve srovnání s těmi předchozími dvěma hláškami. Zřejmě ta hrozba je opravdu velice vážná, protože policisté přijeli v daleko větším početním osazenstvu než minulý týden. Policisté nenechali nic náhodě a do akce nasadili služebního psa určeného na hledání výbušnin. Do akce jsou zapojeni i profesionální hasiči z Mostu.